Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. Po odchodu z vysoké školy a před nástupem ve škole v Soběslavi pan profesor Milan Nakonečný střídá několik zaměstnání. Právě o nich bude řeč v této epizodě, v níž si mimo jiné dopřejeme menší odbočku do let 50., abychom se dozvěděli, jak to vlastně bylo se zakázanou literaturou u nás v éře komunismu. Takže já jsem se sice třeba hlásil na místo ředitele výchovného dětského zařízení a šel jsem kvůli tomu až na okres a na okres jsem řekl, soudu, prosím vás, vy nevíte, že toto je rezervováno pro kádrové rezervy. Takže to místo toho ředitele, toho ústavu, to bylo v Černovicích u Tábora, tam byly dva ústavy. V tom jednom jsem potom pracoval, to byl pro idioimbecily. To bylo těžce postižení, těžce retardovaný, že jo. Děti. A pak tam byl propadlý, my jsme tam říkali propadlé dívky, až tam byly jako takový ty holky, tady měly nějaký takový problémy, že tak tam byl takový ústav, kde byly mimochodem karcery tam byly. Že? To byla kuriozita. Vězení přímo. Jako. Pro ty dívky tam byly karcery. A jednak taky tam jako to poznám jako na voukali, že když se dívka ničím provinila, ta dostala oranžový kvádro. Já jsem to nechápal, jak je možný prostě jako lidová demokracie, že jo, a socialistický humanismus, prostě holky dostávaly oranžový kvádra, aby to, co prakticky, že jo, ponížení. A ten karcel jsem sám viděl, prostě to byla místnost, že ta holka prostě, že jo, musela sklopit lůžko, že jo, a stála tam prostě, když skončila prostě práci, že jo, dostala svačinu prostě nebo večeři a šla si tam prostě do karcelu lehnout, že jo. Teda lehnul si byla, až když byla večerka, když jí sklopili lůžko. Holky prostě 16 letý, 17, myslím do 17 nebo do 18 to bylo. No tak já jsem si jako, tam bylo místo uvolněné. Tak jsem se na to hlásil prostě, no a tak na okres jsem nějaký, ten se díval, jako, že prostě nechápu, že to je pro kádrové rezervy, vy jste kádrová rezerva, soudu mi řekl. tak tam potom udělali prostě, žena z domácnosti to vedla. Já neměla ani pedagogické vzdělání, nic prostě. Ale byla prostě, byla to manželka nějakého, tam byl nějaký podnik, který tam vyráběl nějaký kožený peněženky a tyhle věci, tehdy v těch Černovicích. A ona byla manželkou ředitel podniku. Ne, ona byla manželkou, kde ten její manžel byl předseda stanické organizace toho podniku. Jo? Tak jí to přihráli. Úplně bez jakéhokoliv zaměstnání. Myslím, že měla maturitu. No to jsem hledal potom jako různá další místa. Pak jsem nějakou dobu jsem měl na dráze. Jo. A ten na dráze naštěstí v ústavu pro školení ten železničářů. To bylo v Nymburce. Ten ústav, tak jsem jezdil do Nymburka. Jsem přednášel psychologii pro železničáře. A byl jsem... Ten ústav byl v Praze, jak je to zrušení, vedle botanický zahrad, jak je to zrušení nádraží. Těšnov? Ne, Těšnov, ne. Jo, Vyšehrad to je. No, myslím, že to je Vyšehrad, jo. No, je to vedle botanická zahrada, tam ta byla takhle jaksi bokem. No tak tam jsem se dával. Pak jsem se dověděl, že je volné místo v Soběslavi. Tam zakládali střední pedagogickou školu. Co se přidal v Soběslavi. Ne, vlastně potom ještě jsem byl, pak jsem byl zaměstnaný ve Výzkumném ústavu práce a sociálních věcí. No tam jsem zažil korupci skutečně to jaksi nevídaného teda zrna.
No, to byla taková kuriozita, že jsem se tam dostal, vlastně to byla moje šéfová, byla bývalá vědecká komunistka, která prostě si mě jednou zavolala, řekla mi, nevím, soudruhu, jestli vás tady udržím, vy tady vedete politické řeči. Já jsem jako soudružko, docentko, já tady žádný politické řeči nevedu, pač víte, jak jsem dopadl, že jo, nikoho tady neznám. No, takže prostě asi já si za 14, za 3 dny na to prostě si mě zavolala, se tam dělal. První, co jsem asi tam dělal, já jsem měl fixní plat, ale musel jsem dělat výzkum, takže jsem předložil sem téma toho výzkumu, musel jsem obhájit projekt toho výzkumu, ale jinak jsem dostal měsíční plat a když jsem ten projekt obhájil, tak jsem mohl ten výzkum provést, takže jsem dostal peníze za projekt a za ten výzkum, a to bylo v té době, já už si to nevěděl přesně, za ten projekt jsem dostal něco kolem 5 000 a za ten výzkum to bylo víc. Což by celkem slušný peníze na tu dobu. No a ten první projekt, který jsem tam dělal, tak ten byl dost nepříjemný, protože jsem dělal po nějakým člověku, který ho začal, ten projekt už měl připravený a musel odejít, takže já jsem to musel se jít zkontrolovat a tak dále. Ale obhájil jsem ten projekt, tak jsem měl dostat ty prachy a ředitelství toho ústavu bylo v Bratislavě, takže mi to posílali z Bratislavy. No a prostě prachy mi přišly, že jo, tak šéfa si mě si zavolala, řekla přesně, obhájil jste to, přijdou vám prachy z Bratislavy, prostě, až vám ty peníze přijdu, tak mě přinesete, protože jistě si musíte jako, jistě jako víte, že mám různé výdaje, to nemohu prostě, že jo, si tady účtovat, no, tak nějak mi to řekla, prostě, tak mi to prostě přinesete. Tak mi přišly prachy, tak se mi to přines. A když mi přišly prachy zaplali, tak mi tam nějak omylem strhli. Oni to tehdy byly ty odměny nějaký takový prostě, buď se strhávalo méně, nebo se nestrhávalo, já už nevím prostě. Byla tam nějaká chyba prostě v tom. No. Tak já si mi ty prachy přinesl a ona se rozčíla, že to mělo být víc. A to už jsem se jako dožera. Já řekl jsem jí, tady si to ta vyřídí sama. Jo. No a kromě toho, když jsme šli třeba nakoupovat knížky, jo, tak ona si vybrala nějaký, jsme chodili takzvaně konzervačního skladu. Tam, jestli víte, znáte tu instituci konzervační sklad? No tak to vám to bude kuriozita, to vám řeknu. Konzervační sklad to bylo v Jungmanově ulici, to byly veliký sklepení, kde měl sklad nakladatel Leichter. Tady v té době už nakladatel nebyl, jo, to byl prvorepublikový nakladatel. A ještě rakouskou herku nakladatel. Speciálně vydával filozofickou literaturu. Skoro se jeho Platona například vydal v českém překladu. No a ten, v tom konzervačním skladu prostě byly takzvané libri prohibití. A ty libri prohibití prostě to byly knihy, které antikvariáty byly povinny vykupovat, ale nesměly je prodávat a odevzdávali je do takzvaného ústředního skladu. A to byl právě v té Jungmance, jo. No o tom se vědělo, že to je, a měli tam volný přístup, tam měl pouze E.F. Burian, ten tam nakupoval pornografii, pak Horvaj, který tam nakupoval prostě okultismus, Horvaj to byl psychiatr, to byl hrozný prostě gauner, to byl rusínský Slovák, hrozný gauner teda. A pak tam ještě byl nějaký další. A od těch dvou to bylo známo, že F. Burian tam koupil pornografii. F. Burian obrovskou sbírku pornografie. Kam to přišlo, to nevím. No a teď tam jako mohli tam nakupovat katedry, ale museli mít na to zvláštní propustku. A já když jsem se to rozvěděl, protože jako jsem byl na knihu vysazený, teda, tak se mi podařilo prostě získat, přemluvit profesora Tardyho. Řekl jsem mu, pane profesore, nebo soudru profesor, já jsem mu to dělal fámula, byl jsem, tehdy se tomu říkal nějak pomocná vědecká síla, no tak dneska se tomu říká zase jinak. Jo. Takže jsem tam jako, jsem měl nějaký prachy za to měsíčně a dělal jsem se mu, jako, přepisal jsem mu skripta a nosil jsem mu knihy, když jsem potřeba vypůjčit nějaký knihy, že jsem pro ně šel vypůjčit a tak dále prostě.
Tak jsem říkal, jsou to profesor, prostě jako existuje takzvaný konzervační slad, je spousta literatury, jestli jste mě znám, tak já tam můžu jít prostě, protože sám se znám literatury nějaký psychologický, abych tam našel a tak dále. Že? On neprojevil sám zájem tam chodit, tak se podali příslušný, prostě proběhl příslušný proces a dostali jsme skutečně propustku. Já jsem dostal propustku do konzerváku, takže jsem tam do toho konzerváku šel. Mimochodem šéfem toho konzerváku byl známý pražský homosexuál, byl taky bývalý komunista, jméno znám, ale nebudu uvádět. Tak asi 50 mu bylo, 60 možná. A byli tam asi 3 zaměstnanci. A to byla sklepení prostě, kde byly fantastický knihy. Já jsem třeba přišel, tak tam byl třeba Freud zakázaný, že v té krásné modré vazbě prostě třeba asi 20 Freudů prostě úvodu psychoanalýzy. No to bylo prostě fantastický. Jinak ještě abych na to nezapomněl, protože to je dosti charakteristický. Jednou jsem tam přišel v době prostě, protože když ten slad byl jako naplněný, tak tam přijížděly nákladňáky. A v předsíni, než jste vešel do těch sklepů, tak byla poměrně velká předsíň. Možná tak dvakrát tak široká, jako je tenhle ten pokoj. A probíhal tam zvláštní rituál. Byla tam hromada knih. Jeden ten zaměstnanec tu knížku vytáhl, přečetl titul, ukázal jí. Ten řekl, ten si někde udělal nějakou fajfku a oni roztrhli tu knížku. Snaží se ji roztrhnout, hodí ji na hromadu. Pak se to spalo těch pytlů a ty pytle se vynášely před ten sklad, protože tam byl provoz tým uvance a někde tam vlastně byl zaparkovaný a tam se to nakladalo na nákladňáky. A ještě abych nezapomněl, tak já, když jsem ty knihy vybral, tak jsem musel napsat seznam těch knih. S tím seznamem jsem musel jít na zvláštní oddělení, který bylo to byl, myslím, že tam kdysi bylo minister, že tam úřadoval Moravec jako minister, jako protektorátní minister. Byl to jeden z těch paláců malostranských, kde úřadoval tehdy minister Moravec jako minister školství a národní osvěty. Jo. Tam byl nějaký pan, myslím, Janda. Tak ten většinou prostě se na to jako zběžně vláknuli tam na to razítko, prostě, že s tím razítkem jsem šel do toho konzerváku. A oni to poslali do knihovny. A teď si představte, to byly 50. leta, teď si představte, že v té knihovně byla mladá knihovnice. Tedy já jsem řekl, jestli by to nešlo, ode mě to byla teda drzost, jo. Byl jsem rád, že jsem se o to pokusil. Já jsem mi řekl, jestli by to nešlo prostě nějak udělat, že bych vždycky jako z těch knih nějak prostě jako mohl prostě to jako něco získat, jo. Že tam byl okultismus, no prostě fantastické věci tam byly. Ještě, promiňte, že odbočuju, abych nezapomněl, tak ještě je důležitá jedna věc, že tam ještě měli přístup, tam měli dva antikváři, o kterých jsem já věděl. Jeden byl z Amsterdamu, kde byl velký prostě antikvariát speciální okultní literatury, a pak tam byl ještě jiný antikvář, ten byl, myslím, ze západního Berlína, nebo od někud z Německa západního. Tak těm antikvářům se prodávaly tyhle ty knížky za halízové položky. A museli to platit v dolarech, protože tady byla honba za dolary. Že? Takže abych uvedl příklad. Třeba nějaká filozofická knížka, třeba od Hoppeho, ten byl taky na indexu, protože to byl intuicionista, že? Tak která by dneska stála několik set, tak ta byla třeba za korunu 30. Jo? Nebo dokonce halířové položky. Jednou si pamatuju, že tam byl spor, protože oni mluvili tam ti zaměstnanci, si pamatuju, že tam byl ten pán, ten šéf, tak vždycky tak byl nevěděl, jako milický, jako zapažit, jako prohmátnout, tak jako zběžně pak mě pustit dál. To bylo by příšerný poměr. Ty tam taky dělali posudky, jeden mi říkal, že tam dělal posudky na tu literaturu. To byl taky takový chlapík, který prostě měl si snad měl aspoň maturitu. Tak tam teď dělal posudky, jako co můžou pustit a co ne. No, zkrátka řečeno, tehdy Ústav pro studia latinská a řecká chtěl nějakou prostě monografii německou o prostě pornografických obrazech na řeckých vázách. Tam je spousta, no pornografické, oni to nebyli jako pornografie, ale jsou takový ty homosexuální scény, že? Těch efébů a s těmi efébů, těch různých můdrců řeckých a tak dále.
A on to chtěl taky nějaký ten německý antikvář a ten to vyhrál, tomu to dali. Takže ústav pro studia římská a řecká ostrouhal prostě a dostal to za bůra, to dostal prostě nějaký ten antikvář ze zahraničí. Jo. A ještě bych nezapomněl. Tak já jsem se pak takhle složitým způsobem, mě ta knihovnice, ta nesmírně statečná žena, jsem za to strašně vděčný, protože já jsem si tam pořídil spoustu literatury. Teda. Máte jméno? No, to už si bohužel nepamatuju. Ale to by se nechal dopátat, protože vím, že to zhruba bylo. Taková velice sympatická. Mladá, mohly být tak 35 a 30 maximálně. No, prostě ona ty knížky dostala, ale prostě dala mi šek. Já jsem si to mohl proplatit prostě vlastním šekem, že? Takže prostě ona to jako nemusela zanášet nějak do týňory. Ale to jsem chtěl říct, že knihy získané v tom konzerváku musel být ve zvláštní knihovničce, a teď prosím vás to nekecám, která musela být zatažena záclonkou a musel být na ní pověšený zvoneček. Záclonka a zvoneček si představte. To je, jestli znáte někoho, kdo byl v té době v univerzitě, nějaký univerzitě v knihovní, tak se na to schválně zeptejte. To bylo kuriozní teda. Jo. To bylo prakticky středověký opatření, až takhle to fungovalo za středověku. Tam prostě ty knihy opatření tím KV Klegere, až se to čistí, prostě, jo, tak ty musí opatřený řetězem, musí být připoutány a musí být opatřený zvonečkem. Jsem jako, tak jsem chtěl zalistovat, že tak se pro neuvěřitelný. A pod tou plentou ještě jste říkal. Prosím? Ještě pod tou plentou vlastně. Jo, pod tou plentou, no ale ten řetěz tam už nebyl teda, jo, ale byla tam plenta plus zvoneček. Potom, když už školu zrušil, tak jsem učil na, tady to se tomu říkalo zvláštní škola, jo, tam jsem učil teda debily, jo, na té škole, to byl taky podsud, protože jsem tam učil vědecký komunismus a socialistický humanismus, to byly dva předměty, jo.